Ahoj, tady je Ráč. Ahoj, já vás srdečně zdravím a vítám vás u kartovzletu na měsíc. Co na měsíc? To budu teprve točit, abych to všechno stihnul tentokrát. Já jsem fakt usilovně psal v průběhu tohohle měsíce. Včera jsem maloval obraz a teď zjišťuju, že potřebuju točit na YouTube. No, takže pojďme se podívat, na jaký týden to je. Od 2. srpna. No páni, my jsme se překlonili do srpna. Co do 2., ale do srpna. Tak já si tady vytáhnu karty. Tak a podíváme se, co nás čeká, jo? Tak budu míchat chvilku. Je, já jsem si nevypnul zvuk na telefonu, radši to tady takhle vytípnu. Snad to nebude dělat neplechu. Tak. Je to samozřejmě nadčasový výklad, takže kdykoliv na něj ťuknete. Tahle mi zůstala v ruce. Plot. Princip nahoře. Pozeření, princip dole, rozpouštění, jiný druh, syntéza, plod, výsledek. Ještě mi chodí vtáhnout další karty. No, zůstaly mi v ruce 3, tak je vezmu postupně od vrchu. První jest nevědomost. Druhá, v výsledku vlastně třetí, soucit. A čtvrtá, ano, životu. Tak. Tak čím já začnu? Leda byle připravil. Tak, ještě bych si mohl posunout sezení, abych se mohl opřít pěkně. Tak. Plot. Možná si ty karty trošku šoupnu takhle nalevo, bych ani líp viděl, když je mám na stolem. Takhle, mám dobrý pocit z těch karet. Jo, že to jde vlastně od toho rozpouštění, od toho pozření k přitakání životu a k ano, životu. Je to jako kdyby se tu něco zamotalo. Ale vlastně to má velmi jednoduché řešení. Nebudu předbíhat. Vrátím se k téhle kartě. Plot. Je důležité vědět, že asi je zbytečné se rozčilovat, že nemám květinu, když ještě plot její vůbec jako nezačal klíčit, nebo plot je tady ve smyslu toho, co teprve bude růst. Jo, není to plot, který plot jabloně, jako ve smyslu, že ho utrhnu a s ním. Byl by to plot jabloně, který spadne na zem, nechá tam jadírka a vyroste nová jabloň. V tomhle smyslu by to bylo plot. A právě by tomu předcházela asi ta fáze, že to jablko musí schnít. Jo, že do něj musí někdo šlápnout, aby ty jadírka snad se jako dostaly do země. A ještě tam je navíc ten jiný druh. Proč jiný druh? Asi tím, že dochází k replikaci něčeho, tak se přirozeně něco mění. A zase to můžeme vzít geneticky, že jo? Proto asi není vhodný jako křížit se v rodině, že bychom zaostali, nebo jak to je, že všichni pak mají nějaký psychický problémy a tak, jak to bylo mezi těma vládcema. Takže asi proto jiný druh, asi proto to pokračování má být v něčem trošku jiné. Ale zní to děsivě, pozření, princip nahoře, chce se nahoře, aby nás něco pozřelo. Chce se nahoře, abych se, to je doslova pozření, jo? Něco nás jako takhle pozře.
Rozpouštění. To je úplně na té kartě krásně vidět, jo? To je jako kdyby tohle bylo něco, co nás takhle jako pozře a uvnitř sebe nás to jako rozpustí. Ale dělá to proto, aby z nás vznikl nový druh, aby ty naše semínka se dostaly a požehnaly životem něčemu, někomu a tak. No. Spěje to k čemu? Spěje to k tomu, že to bude na chvíli nějakým způsobem složitější. Mořská víla jako princip nahoře, duchovní poklady jako princip dole, rybářské sítě, jak syntéza, to jo, se to nějak ještě zamotalo víc, a nevědomost. Hraje tady roli nevědomost někoho, něčeho. Znáte to, kam nemůže Bůh, počkej, jak to bylo, kam nemůže kam nemůže někdo nastrčit, kam ďábel nemůže nastrčit, jak se to říká, kam nemůže ďábel nastrčit čerta, tak pošle blbce. Jo, něco v tom způsobu, ta nevědomost. Jo, že mi tady úplně přijde, že v procesu nějakého vašeho rozpouštění, který není ani vaši vůlí, jo, život vás třeba pozře, vám tam jakoby z nevědomosti, v nevědomosti někoho pošlou. Proto, abyste objevili duchovní poklady, ale mimochodem. Jo. A možná to souvisí s tou mořskou vílou. Mořská víla, princip nahoře. Oni vám tam pošlou mořskou vílu, která vás ještě víc do těch sítí jako zamotá, nebo do té situace z nevědomosti. Jo. Možná si myslela, že vám pomůže. No. A pak je hodně zajímavá karta soucitu, protože zevnitř ven je princip nahoře a princip dole zvenčí dovnitř. A syntéza je věm a výsledek je soucit. Jako úplně protichudný energie, jo? Jako kdyby nahoře chtěli, aby se něco dostalo zevnitř ven a přitom dole se chce dostat zvenčí dovnitř. Jo? Takže vy chcete dovnitř a někdo vás tahá ven. Jo? Takže proto říkám nevědomost, proto říkám, někdo má nějaký záměr, ale nevíde to. Vznikne z toho zajímavý věm, protože i když tady hovoříme o podmořském světě a o těch sítích pod hladinou, ten proces probíhá skrytý zrakům lidí, vašich, jo, tak tady nahoře máme věm, jakože a viděl někdo, jak se začeřila voda. No někdo, kdo má fištrona, tak uvidí, že se něco děje podle nějakého malého náznaku. Ale zajímavý je poučení, výsledek, kde máme kartu přitakání životu nahoře, láska ke všem jako princip dole a duchovní láska jako syntéza a ano životu jako výsledek. Což mi říká, že pro obě strany to bude nakonec dobré. Nebo bude. Pro obě strany je to dobré, ať si to uvědomují nebo neuvědomují. Jo, pro obě strany to, co se tady děje v těch kartách, je dobré. Protože cvičí to obě strany k lásce ke všem a cvičí to obě strany k přitakání životu a k tomu dát životu ano. A pozor, dát životu ano ve všech ohledech, jako když se daří, když se nedaří. Jo, že to není jako ano životu jenom když je sluníčko. To je ano životu. Jo, musím poděkovat i za tohle. Protože i když to je ten známý příběh Mnišky a mě teď chodí vám ho přečíst. Jenom ho musím najít. Že to byl příběh o soucitu de facto. Jo? Soucit. A jenom ten příběh musím najít, že nevím, možná to mi tady bude v seznamu, podívám se. Doufám, soucítění, ano. Soucítění. Ne, soucítění to ještě něco jiného. Tak jak se to jmenovalo? Chci vám to přečíst, páč. Vděčnost. Podle mě to je vděčnost.
No, kdo si počká, ten se dočká, že? Určitě to tak bude. Já jsem našel jako to číslo, ale hlavně, že jsem si ho nezapamatoval, tak ještě jednou. Vděčnost. Vděčnost je číslo. Karta 29, strana 70, takhle mě zmáte ty čísle dvojí. Tak, už to mám. Noc bez přístřeší. Člověk by měl být vděčný za starosti i radosti. Neměl by činit rozdíly a neměl by si volit jen to, co mu vyhovuje. Měl by projevovat vděčnost za vše, co je mu dáno. Dostává všechno od Boha a proto to musí mít nějaký důvod. Něco se vám líbí, něco se vám možná nelíbí, ale je to zapotřebí k vašemu rozvoji. Váš růst vyžaduje zimu i léto. Jakmile pronikne tato idea do srdce, pak je každý okamžik života plný vděčnosti. Nech se stane vaší meditací a modlitbou. Děkujte Bohu za smích i za slzy, děkujte za všechno. A zjistíte, že ve vašem srdci se rozhostí úžasný poklid, jaký jste dosud nepoznali. Toto je blaženost. Základem je přijímat život takový, jaký je. Když ho přijímáte, zmizí veškeré touhy. Přijímáte-li život, jaký je, zmizí napětí, nespokojenost a člověk je šťastný a veselý a nemusí k tomu mít vůbec žádný důvod. Když se radujete jen tak, bez příčiny, trvá vaše radost na věky. Povím vám příběh o slavné ženě, zenové mnišce jménem Rengetsu. V zenu dosáhlo nejvyššího stavu velmi málo žen a ona patří mezi ony vzácné výjimky. Během putování přišla do jedné vesnice. Slunce už zapadalo a mniška požádala o nocleh. Ale všichni vesničané ji přibouchli dveře před nosem. Byli odpůrci zenu. Zen je natolik revoluční a rebelský, že ho lidé většinou nejsou schopni přijmout. Pokud ho přijmete, úplně se změníte. Když ho přijmete, projdete zkouškou ohněm a už nikdy nebudete stejní jako dřív. Lidé vyznávající tradice se vždy stavěli proti všemu, co je v duchovnu pravdivé. V duchovnu je nepravdivá pouze tradice. Takže ve vesnici zjevně žili tradiční buddhisté, kteří mnišce nedovolili zůstat a vyhnali ji. Byla chladná noc a mniška byla už stará. Měla hlad a zůstala bez střechy nad hlavou. A tak ulehla pod třešeň, která stála na poli. Byla jí zima a dlouho nemohla usnout. A navíc se necítila bezpečně, protože kolem byla divá zvěř. O půlnoci se probudila, protože nemohla zimou spát a náhle uviděla, jak se na noční obloze směje třešeň v plném květu na mlhavý měsíc. Byl to úchvatný pohled a mniška vstala, uklonila se směrem k vesnici a pronesla tato slova. Byli tak laskaví, že mi neposkytli přístřeší a já se v noci ocitla pod květy v mlhavém svitu měsíce. Cítila vděčnost. Byla těm lidem vděčná a poděkovala jim, přestože ji odmítli. Kdyby se to nestalo, spala by pod střechou a promeškala onu požehnanou chvíli, kvetoucí třešeň a šepot mlhavého měsíce a ticho noci, naprosté ticho a poklid. Neměla zlost. Přijala to. A nejen přijala, ale uvítala. Cítila vděčnost. Jakmile člověk přijme vše, co život přináší, s vděčností stane se Buddhou.
Tak takový je příběh Mnišky. Tak co uděláte, když dostanete výpověď? Co uděláte, když ztratíte dočasnou podporu? Co uděláte, když... A doplňte si svoji situaci. Budete z toho rozsekaní, budete z toho naštvaní, budete z toho podráždění, anebo to přijmete jako dar. Stejně tak, jako vám život dal, tak vám život může vzít. A je na vás, jakým způsobem budete reagovat. Jo, jistě je to nepříjemný, když se ta věc děje. I té Mnišce byla zima, byla stará, byla hladová. Ale uvědomění si, že má volbu, jí pomohlo. To není tak, že by nás napadlo, mám volbu, můžu si vybrat, ale já vím, kam sáhnout duchovně. Já vím, že stejně tak, jako vítám to dobré, tak vnímám i to špatné. Je to věc o stejné hodnotě. Je to jako, a teď jsem o tom psal v Endrelonu, v Nekonečném příběhu, když měsíčnice neposuzuje nic v říši fantázie jako špatné. Všechno má svůj význam, všechno má své místo. I nicota. Jistě je to těžké, když se vám chvěje půda pod nohama a nevíte, co bude zítra. Nebo co bude příští měsíc, nevíte, jestli budete mít dostatek peněz, nevíte, jestli budete mít na jídlo. Je to těžký, zvlášť pokud jste v tom sami. Ale i přesto... Proč byste si ubližovali tím, že se budete rozčilovat s věcí, se kterou stejně nic nezmůžete? Možná je to způsob, který jste viděli, možná se takhle rozčilovali vaši prarodiče, když jste byli malí. A vy teď máte možnost poděkovat. Poděkovat za to, že se vám nedaří. Že se něco nevyvedlo. Že něco dopadlo úplně jinak, než jste si představovali. Možná to bude jako taková štiplavá facka nejdřív, jakože vás to zaktivuje. Ale to uvědomění je na vás. Udělejte mu prostor, aby mohl vstoupit klid a vděčnost za to, že jsou věci tak, jak jsou. No, a to je to ano životu. Jo, to je to přitakání životu. To je tahle karta. Pak ten soucit už vypadá taky jinak. Jo, tak vlastně člověk může vstoupit do nevyhovujících vztahů. Nebo může vstoupit do podmínek, které nejsou úplně optimální. Protože si vlastně nevybírám to, co je dobré, nebo to, co je špatné. Děkuju za všechno. Možná něco bylo od počátku jasné, jak to bude. Možná se tohodle všichni bojíme, toho pozdření, toho rozpuštění. Jo? Možná se toho bojíme, ale úplně zbytečně. Co když máme poděkovat za nemoc a uvítat ji v našem životě? No jo, a málko, jako ty teď vítáš sanitku. Takže... Nechte to působit, vytvořte proto jenom prostor uvnitř sebe a pozorujte kvalitu, která se tím rozhojní ve vašem životě v nadcházejícím týdnu. Sledujte, jak reagujete v situacích vám třeba důvěrně známých jinak. Jo?
jako nadřízený, jako zaměstnanec, jako podnikatel, jako zamilovaný, jako právě rozešlý, jako ten, kterému někdo teď zemřel, jako ten, kterému se právě teď někdo narodil. Zní to jako filozofie. Ale všichni víte, čím jsem si prošel. Tak není to, že bych se snažil něco zjednodušit. Spíš hledám způsob, jak být v mnoha věcech teď nějakým způsobem jinak. Možná ve větším klidu i v těch hrůzách, které se dějou, anebo ve větším klidu v situacích, nad kterými zkrátka nemám kontrolu. Tak jo. No, a protože je dneska pátek, když točím tenhle kartovzhled, tak mě čeká korektura knihy. Moc se mi do toho nechce, teda bych pravdu řekl, ještě bych si odpočinul, že jsem teď 14 dní usilovně psal. A čeká mě také natáčení siderického kompasu, a to nevím, jestli dnes, to se musím dokonce podívat, kolik mám ještě dní. Asi už moc ne. No jo, ještě zítřek. Tak asi zítra sednu nad siderické kompasy. No, uvidím. Uvidím. Já vám přeju krásný příští týden. Nevím, říkám si, kdybychom se neviděli, Valar Morghulis, tak ať ten zbytek léta běží jako po drátkách a dopadne tak, jak má. Miluji vás z celého svého srdce. Mějte se krásně. Pa, pa.